a start. Třetí dostihce na společnosti Renomia, čtvrtá kategorie na 2200 metrů, byla odstartována. Hned na startu Gabriel Strátu, Zamindarto, čtyřletý syn někdejší klasické vítězky Rabit Zamindar, ale už své manko napravuje. Každopádně mezi tím na druhé konci pole na špici je jeho stájová kolegyně Rabit Win a té se daří okamžitě roztrat pole. Rabit Win zhruba průvuje delky za ní cvála na druhé místě Arakánie. A další dvě delky zpět potom na třetí pozici Mizuli, nositel barev zpěváka Václava Neckáře, na průběžném čtvrtém místě Heure. Ve středu pole usadila také Teresa Linterová Lucifera. A v tomto pořadí se koně představují poprvé v tomto dostihu v cílové rovině před tribunami za vašeho potlesku. Rabit Win na první pozici, sedle sama s Renéčíkem Fabrisem, Arakánie druhá, třetí Mizuli, Lucifer čtvrtý, Heure na pátém místě, Omrleto dobře v kontaktu s přední vlnou, naopak na chvostu pole následují Urban Joy, Odigny a na poslední příčce Zamingerton, který už smazal svoji stupní ztrátu. V této fázi dostihu se pole začíná sjíždět k sobě a Rabit Win sice stále na špici, ale už pouze na celou délku. Arakánie a společně s ním tam začíná tlačit také třetí Mizuri. Heure se posouvá na čtvrté místo, nejzkušenější aktérka tohoto dostihu. Lucifer klesá na šestou příčku, dostává se před ním také Ombrleto s Jiří Chaloupkou. A na protirovině se zdá, že se pole opět roztahuje. Nestačí Urban Joy. Zamingerton nabírá ztrátu na poslední pozici a mimo kontakt také debitující Odigny. Mezitím špice najíždí do oblouku a už přebírá vedení Arakánie. Arakánie a Michal Hrouda se razantně posouvá na špici a odskakuje o dvě délky. Arakánie, Mizuri se dostává na druhé místo, třetí klesá Rabit Win, Ombrleto připraven na čtvrté místě, pátá Heure už s mankem a zbytek kolem Lucifer. Koně se dostávají do cílové roviny Arakánie a Michal Hrouda bude hájit svůj dvoudelkový náskok na druhém místě Mizuri. Rabit Win stále třetí, Ombrleto čtvrtý, Heure, ale zatím Arakánie a Michal Hrouda jasně v čele. Arakánie dostávají Iva a Vlado. Svěřeky Hany Vocáskové si běží pro vítězství. Mizuri se snaží přiblížit, ale už se mu to nepodaří. Arakánie bude vítězství společnosti Renomia, druhý Mizuri, třetí nakonec dobrou kontrolu Urban Joy a ob čtvrté a páté se tam bojovali Rabit Win, Heure a Ombrleto. Zastupuje František Vocásek a je tam také zástupkyně vítězné stáje Iva a Vlado, počítám, že Iva. No a mezi tím se vám v cílové rovině představují tři aktéři prvního rozběhu prostě podniku Signal Rádia, počítaného do Pony Ligy za podpory Jockey Klubu České republiky s jedničkou Travel Autumn Boy, desetiletý valák stáje JK Equestrians a sedle sedmiletá Lenka Kalcovská. Číslo dva má Nony, 22letý valák stáje Dar a desetiletý. A teď už je vše připraveno, takže